USB výstup, připojení na USBčko a ventilátorový připojení. A taky je tam nějaký střídače pro napájení celého a kromě toho jsou ty hlavní cíková data. A ty všechny senzory drobnější stroje. Dělám poznámky na všechny stroje. Já jsem taky měl psací stroj, ale oni tam jsou takový polštářky filcový a to už sežrali moly. Jo, to je můj první tenhle stav. Musíte často psát, aby ty moly utekly. Já vždycky řeknu nějakou větu a udělám pauzu, abyste si to mohli No, já to opakuju už právě, já si nestíhám psát ty poznámky, kvůli tomu opakuju pořád.